Kateřino, dovolte mi, abych vám poblahopřál a jako upomínku na tuto, na tento okamžik vám předal hradeckou trofej lva, hradeckého lva. Vy se sice bijete jako lvice, ale doufám, že tento lev vám udělá také radost a berte ho jako vzpomínku na ten dnešní den. Takže blahopřeju a mnohokrát děkuji. Já děkuji. No tak já moc děkuji za pozvání, já jsem moc ráda, že tady můžu být a jsem vlastně hrdá, že pocházím z Hradce Králové a strašně moc ráda se sem vracím. Teď už je to opravdu velmi obtížné, ale jsem ráda, že jsme se tady takhle všichni mohli potkat. A tedy co se týče mých začátků, tak to už je hrozně moc dávno, ale já tady to město miluju a jsem tady vždycky spokojená, takže samozřejmě mě z části i mrzí, že už tady moc nejsem, ale já věřím, že se sem vždycky budu moc ráda vracet. Určitě to je hrozná čest, že se můžu přivíst a že vlastně tohle pozvání jsem měla a že mám tu možnost jí sem přivíst a i ukázat, protože jak už jsem řekla, já se vůbec netajím, že odsud jsem a jsem hrozně ráda, že jsem odsud z Hradce a doufám, že všichni jste tak rádi, že ji tady můžu mít, protože pro mě to je čest. Sezóna samozřejmě byla povedená a na začátku roku jsem ani nepřemýšlela, že by se mohla až natolik vydařit. Samozřejmě cíl byl top 30, takže víceméně se to nepovedlo. Ale já doufám a věřím, že tohle by mohl být takový ten krůček na vzestup a že samozřejmě příští rok bude pro mě hrozně těžký a já doufám, ale že to půjde jenom nahoru a vlastně, že tohle mohl být takový ten zlomový krůček a povede se mi jít ještě výš. Dnešek byl pro Hradec Králové docela významným a nebojím se říct slavným dnem, protože ona navštívila slavná rodačka, která město proslavila v celém světě. Ačkoliv je jí 22 let, tak pro to město, co se týká jaksi znalostí o Hradci, přinesla víc než ledas který starší člověk.